Ahoj, já vás všechny moc zdravím u tohoto videa a já jsem si ke svým narozeninám udělala radost a objednala jsem si dobrutky ze stránky Šmakuj to. Takže v tomto videu si uděláme takový unboxing, ale já už jsem teda byla hodně masná, takže jsem všechny ty dobroty ochutnala, takže vám rovnou už i můžu říct, jaký jsou. A já jsem se o Šmakuj to dozvěděla prvně, myslím, od Barči z kanálu Barušminky a pak aj natáčela video na popcorny Tereska Starry Makeup Tutorials. A už kolikrát jsem se třeba na ty stránky koukala a přišlo mi to hodně zajímavý, ta nabídka produktů. Ale nějak jsem se k objednávce jako neodhodlala. No a teďka tam Barča zrovna zmiňovala na svých facebookových stránkách slevový kód, kdy Šmakuj to slaví, myslím, 25 let, takže poskytli 25% slevu. No, a já jsem si říkala, tak když mám ty narozeniny, tak si udělám radost a dobrutky si objednám. A toto video bude dneska hodně pozitivní a hodně nadšený, protože ještě než se přesunu celkově k té objednávce, tak musím říct, že mě hodně překvapil a potěšil přístup Šmakuj to, který je teda fantastický, protože jednak úplně mega rychlý dodání, já jsem si to tady teda nechávala poslat na uloženku, což stálo 55 korun. A jednak teda hodně rychlý dodání a potom i to, že při každém tom kroku, při objednávce, při registraci, při zaplacení i hned byla ta komunikace ze strany Šmakuj to, chodili mi pravidelně e-maily, potom teda SMSka o informování zásilky. A ještě se mi stalo to, že jsem si dala jsem si do košíku zboží, který mi ten systém dovolil, abych si ho koupila, ale on už na skladě nebyl, takže hned v zápětí mi volal pán, omlouval se za tu chybu, že já jsem si sice tu dobrotu do košíku dala, ale oni už ji teda nemají, takže jak to jako vyřešíme, nabízel mi jiný produkt. A byl tak hodně jako příjemný, že ten telefon byl úplně skvělý, jakože já jsem z toho měla fakt úplně báječný pocit, že ten přístup k zákazníkovi byl úžasný. Já si na tohle jako hodně potrpím, na tu komunikaci s lidma, jak se se mnou kdo baví. A když už mám takhle báječnou zkušenost, tak pro příště nebudu vůbec o té objednávce přemýšlet, protože veškerý zákaznický přístup úplně fantastický na jedničku. A teď už jdeme k tomu boxu. Vybrala jsem si dobrutky, v celkové hodnotě to vyšlo na 603 korun, ale já jsem teda měla 25% slevu, takže tam byla sleva 129 korun a s tím dopravním mě to vyšlo na 530. Přišel už jenom ta krabice, fakt jako hodně se mi líbí a ještě musím říct, že byla asi 3 vrstvy obalená bublinkovou folií, úplně zapečetěná, protože bylo parádní. A já jsem ještě udělala to, že tam byla možnost si napsat nějaký vzkaz a já jsem to využila a napsala jsem tam, aby mi tam napsali krásné narozeniny. A jsem hrozně ráda, že jsem to tam napsala, protože aspoň vím, že když bych někomu ten box objednávala třeba k narozeninám nebo na Vánoce a napsala bych tam ten vzkaz, tak vím, že i s tím vzkazem si dají záležet a je to takhle krásný zlatý písmo, ručně psaný, takže to je jako nádhera. A takhle teda jsem to otevřela, takže tady je takový červený papír a potom, když to otevřete, tak tam je spoustu tady té ozdobné jako slámy a pod tím už byly schované produkty. Takže celkově už jenom ta radost z toho balíčku, který přijde takhle nádherně zabalený, je teda úplně obrovská. Já ani tu krabicu nebudu vyhazovat, nechám si ji právě na nějaký věci. Takže jsem fakt nadšená už jenom z té krabičky. No a teďka vám ukážu, co výborného jsem si teda objednala. Musím říct, že oni tam ty dobroty mají hodně originální a nejradši byste do toho košíku naházeli úplně všechno. A já začnu tím, co už teda jako nevydrželo a mám to snězený. A to jsou teda tady ty semínka a je to vlastně meruňka v belgické čokoládě a 50 gramů vyšlo na 62 korun. Byla tam jednak ta meruňka, ale taky tam byly slunečnicový semínka a bylo to hodně dobrý, já mám ráda úplně všechny sušené ovoce, oříšky, ať už jenom tak nebo v čokoládě. Takže to jsem si pošmákla, fakt jako jak se to jmenuje Šmakuj to box, tak jsem si pošmákla úplně na každé věci.
A co se mně hodně líbí, že už jenom ty obaly jsou prostě úplně parádní, jakože kde si koupíte meruňky v čokoládě a máte to s takovým úžasným papouškem, jo. Takže to bylo tohle. Druhá věc jsou takový semínka, to stálo myslím, že 89 korun, zase je originální, že je tady ta kachna, nebo labuť, nevím. A takhle teda vypadají ty semínka. Tady to jsem si objednala, protože si to jednou vychvalovala Kačka ze Just Smooth. A tady to je teda 125 gramů a jsou tam semínka jak dýňový, tak slunečnicový, sezamový. Takže to je hodně výborný a já jsem si to objednala, že si to třeba prostě nasypu na salát nebo na nějakou takovou dobrotu. Pak z čeho jsem jako totálně mega nadšená, je tady ta marmeládka, klementinka a levandule. Bože, to je něco tak dokonalýho, jo, stálo to 109 korun. A je tam teda jenom klementinka, levandule, citron, cukr a čistý přírodní pektin. 160 gramů. A teď, když to otevřete, tak je tam úplně mega obrovský kousky. A jako to je něco chuťově tak dokonalýho, že to mě úplně přesvědčilo a příště si ještě tam mají, myslím, nějakou variantu malina a růže nebo tak. Jako naprosto dokonalá chuť. Tohle úplně jsem si zamilovala a snažím se si to dávat jako jenom tak v polžičkách na chuť, protože to je škoda si to mazat i jako na něco, protože to je úplně výborný, jo. Jako když vidíte, tak tam jsou úplně takhle obrovský ty kusy. A je to teda úplně dokonalá záležitost, navíc jak je to nádherně zabalený, tak to je prostě z toho hrozně líbí, fakt z toho mega nadšená. Potom jsem si objednala tady ty sušený řasy, ty stály myslím, že 39 korun. A tady tohle je konkrétně mořská řasa snack, pražené nori, mořská sůl a balzamikový ocet. Zrovna vám to i ukážu, já jsem si říkala, že jak už jsem to ochutnávala, tak to nebudu ochutnávat na kameru, protože bych vám tady zbytečně mlaskala. Ale je to takhle řasa, kdo milujete suší řasy, určitě vám to bude chutnat, doporučuji vyzkoušet. Je to hodně chuťově výrazný, fakt jako ten balzamikový ocet tam jde cítit. Ale je to takhle plátek a chutná jako zase úplně mega luxusně, jo. Takže to je další věc. Potom jsem si objednala, to stálo kus 45 korun. Tady tyhle, je to křupavá zelenina, zelené fazolky, cukrový hrášek a sojové boby. Zase to balení jako úplně krásný, takhle fakt originální obaly, tam oni mají skoro všechno zboží, takhle super. No a to je klasicky takhle sušený lusk a fakt to jako hodně křupe. Sušené zeleniny už jsem měla, měla jsem třeba sušenou jako řepu, mrkev, celer, ale žádná z nich nebyla tak extra křupavá a fakt tak jako výborná. Je to takový hodně zdravý, když to jíte teda za 45 korun. A, ale teda ještě jsem měla tu slevu, takže říkám jako tu základní cenu. No a potom jsem si objednala tady tuhle křupavou zeleninu a to je teda sladké brambory, mrkev, červená řepa, 23 gramů. A zase je to úplně na mini uzoučky, plátky, na krájení. A hodně to fakt jako křupé takhle. A chuťově je to výborný, jo. Já jako miluju takhle sušenou mrkev, řepu. Takže jako fakt úplně báčná dobrutka. No a na závěr, tady mám hodně vychvalovaný tady ty Joseph popcorny, který teda, když já jsem viděla, že třeba Taterka nebo Barča měli všechny ty varianty a ochutnávali si to, jo, tak já jsem jim u toho videa úplně záviděla, protože jsem to jako taky chtěla všechno pochutnat. A tady ten, myslím, stál jeden 89 korun a druhý 125. Ale to je jako hodně luxusní záležitost, fakt že jo. Tady tenhle mám s javorovým syrupem a praženými pekanovými ořechy. A to je jako něco tak dokonalýho, jo, ten popcorn. To prostě... jako já jsem lepší popcorn nejedla. Jako... to je tak mega výborný, jak tam cítím úplně ten javorový syrup a pražený pekanový ořech. Že jako pro příště si budu muset objednat snad úplně nejvíc, by se mně líbilo.
kdybych měla, oni prodávají ty popcorny v akci 7 plus 1 nebo 8 plus 1 a mají tam ty varianty. Jako nejraž bych je fakt všechny měla, protože toto je tak luxusní záležitost, že fakt jako výborný. A druhá ta varianta je gourmet popcorn s příchutí gin a tonic. A tady ten tonic jde teda taky hodně cítit a líbí se mně, že já už tu zásilku mám jako týden doma, protože jsem se teďka nedostala k natáčení. A chtěla jsem si to i takhle jako ochutnávat a musím říct, že jak to má uzavíratelný kyklík, tak fakt, když to otevřete, tak je to, jak bych to otevřela poprvé, je to úplně mega luxusní. Mňam. Tady je zase ten gin a tonic, kde to tam je taky cítit. Tady je toho teda 5%. A nebojte, z toho se neopijem. To mi to podařilo už utrhnout. Ale doufám, že jsem teď na kameru moc jako nemlaskala, ale to je hodně mega luxusní dobrutka. Fakt, jak to jako Barča i Terka doporučovali, hlavně Barča říkala, že si na tom úplně ujíždí, že je na tom hodně závislá, takže už se ti baru nedivím, protože je to teda úplně mega luxusní záležitost, musím se fakt opakovat. A já jsem tak ráda, že jsem ten Šmakujte box vyzkoušela. Oni tam nabízí hodně dobrutek, když si to sestavíte, přijde vám to v takovéhle úplně krásné krabici, navíc si myslím, že je to výborný dárek pro někoho. Takže já určitě letos jako tyto Vánoce tam i budu takhle nakupovat, protože to je úplně parádní. A určitě neodolám a udělám si zase někdy příště radost sama sobě, protože jako výborný. Chutnaly mi teda úplně všechny dobrutky nejvíc, ale do čeho jsem se fakt jako zamilovala je tady ta marmeládka, která je hodně luxusní. Pak ten popcorn, taky úplně úžasný. Jako ta mořská řasa, já taky prostě miluji sushi, tohle je hodně jako výborná dobrota. Tady ta sušená zelenina taky. Prostě fakt jako úplně jsem si pošmákla, ke všemu jsem vám řekla i ceny, nalinkuju vám klidně i ten odkaz dolů, ale určitě vám jako zaručuju, že pokud se na tu stránku podíváte, tak si budete muset taky něco objednat, protože ty potraviny jsou tam úplně delikatesní. Tak já budu určitě ráda, pokud mi napíšete, jestli byste si něco tady z těch dobrutek taky dali a jestli jste třeba už ze Šmakuj to objednávali, po případě pokud se mrknete na jejich stránky, tak mi napište, co byste určitě rádi ochutnali. Mějte se moc fantasticky, těším se na vás zase u dalšího videa. Tak ahoj!